Chodila jsem se svými dětmi na tohle hřiště a herní prvky se mi zdály už opotřebované, ale je to hřiště, které vlastně je v zámeckém parku a chodí sem hodně rodin s malými dětmi. Proto jsem se s radnicí domluvila a přihlásili jsme projekt do Dáme na vás a stala jsem se jeho navrhovatelkou. Musím říct, že jsem nadšená. Jednak z toho, jak to hřiště vypadá, ale také z ohlasu z okolí, že všichni hřiště chválí. Musím tady teda pochválit i realizační firmu, která vlastně od začátku až do konce celý projekt nám pomáhala realizovat a dosáhli jsme díky nim tohoto výsledku. Sbírání hlasů bylo na celé soutěži vlastně to nejtěžší. Ke sbírání hlasů jsme použili samozřejmě sociální sítě, internet, média, ale nakonec bylo důležité sbírat ty hlasy přímo osobně a v terénu a obcházet lidi. Vzkázala bych jim to, že to určitě stojí za to, že v relativně krátkém čase od přihlášení projektu se mohou dočkat realizace stejně jako my.